A já jsem Maky a vítám zase dneska u The Sims 4 a minule jsme se už pomalu stali babičkou, nebo takhle, už se jí stáváme a dnes budeme pokračovat v tom, kde jsme skončili. Ona chce na záchod, proč všichni stojíte? Nehrála jsem to, protože jsem to natáčela včera a na konci, když jsem to už ukončila, tak jsem si všimla, že se mi tady ukázal duch pupíka. Škoda, že mi všichni chrnějí, jinak bych se s ním pomazlila. Oh, pozvat do domácnosti, no tak to ne, já se o tebe nechci starat. Hezky ho obejmeme třeba a půjdeš zase chrápat. Minule jsme teda vyrostli, jsme Market a Václavku, z Václavky se stala fakt sexy kočka. A Market, budem pozorovat její pupek, jaký bude růst krásně. Teďka jasný, teďka všichni se vyspíme, tady to už je vzor. Obejmout. Hladit, bože se. Poprvé, co se mi tady snad ukázal nějaký duch, to je Marké, teda Theodor, co takhle vyrazí na rande v této době. Vím, že se šupír, ale nemusíme. Jsem ráda, že se tady nějaký konečně duch objevil. Takže to. A my budeme dělat vařit. Jasně, pro celou rodinu, to zatím vymažeme. Měli jsme Vánoce vlastně. Měli jsme tam i dědu Mráze. Ne, jo, dědu Mráze? Ne, to je v Rusku. Sakra, zase nevím, jaký tam je. No, nevadí. Prostě ten děda, co přináší vánoční dárky. A s Vendou jsme teda chceme milion, bohužel milion nemáme, nevadí. Dneska ho budeme mít. Budeme ho mít 100%. Marke, ty nic nedávej, tohle to zatím doplníš. Už tam nic nemáme. Za jídlo, teďka se má jak seniorka, má se dobře, tak super. Chrápeš, tady to umím. A sněhuláci stále drží. Zkusíme vytvořit dnes i dalšího sněhuláka. Jasně. Rostává nám sníh. Teďka jsem koukala úplně sakra, co se to děje z těch stromů. Super, teďka to umíš, tak si rovnou vezmeš papu, ty si vem taky papu, co tenhle ten? Ježíš, máme ho nemocnýho. Dědo, Bendo, dej mu pamlsek, dát veterinářský pamlsek. Super. Vylečíme ho. V týhletý zimě, kdo by se tahal, že jo, do veterinu. Venda, jo, už nám leze, Markéta chrápe. Hezky, dej mu pamlsek a super, je vyléčený. Venda, ty jsi furt unavený, jak jsi starý, hrozný. Tak se hezky pokecáme tady s rodinou, že jo, protože když sedíte konečně u té rodiny, tak byste si mohli pokecat. S Market, tak je teenager, tak bychom mohli začít někde pracovat, aby si neválela šunky jenom doma, že jo? Že jsme jí mohli takhle jako vybudovávat kariéru, takže jí dáme najít si práci. A celkem mě zajímá, co budeme dělat, protože vůbec nevím zase, co tam je v nabídce, takže baristka, chůva, manuální dělnice, divadelní klub. Dáme divadelní klub. My jsme sice chtěli v tom manuální dělnice. Dáme jí manuální dělnice, to si bude hodit, co se týče pak do práce na tu vědkyni. Takže dáme tohle. A jasně, Markéta nám teda už se probudila, tak se hezky napapaj. Venda hned tak od začátku začne pracovat, protože je šťastný, takže super. Dáme sociální síť a dáme zveřejnit status. To vždycky zabereme. No, jak to vypadá s Marké, tak asi už jako asi nebudem pracovat, takže zkusíme jí dát do důchodu. Dáme jí zrušit vystoupení, dát výpověď. Tady nejde se jako být do důchodu? Divný. No, nevadí. Nevadí. S dobrou kamarádkou nový výstřelek. Jasně, to mě nezajímá, nevadí.
S Markétek. Bude třeba s Markétou točit videa. Zveřejnit aktuálně, reagovat na komentáře třeba. Aby jsme se taky mohli starat o ty kytky, že jo? My se vůbec o ně nestaráme, když se to tak vezme. Nevadí. Market musí dělat něco do práce, dosáhnout druhé úrovně dovestu charisma, probírat módu. Tak budeme probírat se ségrou módu. Ne, kam jdeš? Nikam nechoď. Nikam nechoď. Žiž, kde to je? Probírat oblečení. Kam zase jdeš? Sestra. Kdeš? Jo, do toho, k televizi, tak dobrý. Co Václav? 10 000 máme, tak dáme třeba propagovat obrázek. Jo, 9 000 jsme získali. A mohli bychom streamovat, ne, to vlastně jakoby moc mu nepomáhá, tak dáme třeba podělit se 80, oh, lidi, máme milion, super, takže bude povýšený a má milion. Hraví, no tak to rovnou jdeme, že jo, dál, takže začít šířit vtipné meme, mím teda podělit se s fanouškama o vtip, dáme rovnou zveřejnit status. Že jak to roste hezky nahoru. Co Marké tady? Ježiš, kam jde? Jít do školy, aha. Já zapomněl, že chodí ještě do školy. No, nevadí. Tak budem s Marké se třeba s mamkou, nikam nechoď, jdu se s tebou bavit, probírat oblečení. Potřebuju získávat zkušenosti. Sice by bylo fajn, kdyby jsme chodili mezi lidi, ale tak nikam se mi nechce chodit, chápete, ne? Jsme líná prdel. Jasně, už kecáme, super, a musíme i charisma zvětšovat, že? Jo. Velmi soustředěná je. To? Udělat rozhovor s Market. To by se mohli udělat taky. Jasně. Jasný, takže asi nic moc nebyl. Jít do práce dáme, ale rovnou můžeme zkusit i to... Ne, kdeže to bylo? Kariéra? Propagovat, jo, blogovat o módě, napsat článek. Tak dáme blogovat o módě. To stihneme do té doby, než půjde do práce. Co Venda? Co Venda, Venda, Venda? Má 1 073 000 lidí. Tak dáme třeba Dáme streamovat, pouční, nevím, co to bylo, rivalita nebo co takového. A makina. Mám maky, jasně, zase na počítači. Bože, ta ženská nic jiného nedělá. Sebrat vzorky, Chantal. Já se vždycky, když přečtu tu Chantal, tak se vždycky vybavím Chantal z Fuck you, pane učiteli. Prostě je Chantal. Ale tak můžeme třeba tady provádět analýzu, ať se trošku zdokonalujeme, že na starý kolena. Co Market, už jde do práce. Pak si budeme zase číst o upírech. Ale vlastně teoreticky bychom Market vyrážit do práce. Mohli bychom pak si pozvat svého přítele, a aby nás změnil na upíra. Ale teďka si nejsem jistá, jestli to už umí. To bych se musela podívat. Když tak ji změníme v dalším díle, až se jí to narodí. Super, na záchodě. Je furt hravý, takže jdeme zase... Ne, poděl se o vtip, dáme zveřejnit status a dáme dělat reklamu malému produktu. Já bych zkusila, gratulujeme vám k založení sbírky prvků, abyste si objevila nový prvek. Fanoušku získal 185 fanoušků. Já bych zkusila získat 9 000 fanoušků, já bych zkusila s ním udělat tu velkou... Dělat reklamu velkému produktu. Ale bojím se toho, že mu to sklesne rapidně a tak uděláme pokus a když tak to příště dělat nebudem. A Market nám co? Smrdí. Tyhle ty furt jsou u taťky. Třetí úroveň, super. Přišel o 163 fanoušků a dělali dobrý pocit až do chvíle, když se všechno pokazilo. Nedostali jste zaplaceno a ještě od
Co? A to jsme dělali už. Aha. Asi jsme dělali už obom dvou. No, nevadí, tak se nám to nepovedlo, ale o tolik jsme nepřišli. Získal 9000 fanoušků, super. Tím pádem bychom mohli tady zkusit třeba reagovat na komentáře, vychválit další video. Třeba, možná. Reagovat na komentáře. Strašně se mi líbí tady, jak je to fakt jako propracovaný, že to přesně vypadá prostě jako program na stříhání. Sice on nereaguje na komentáře, ale to vůbec nevadí. Na disku není pro tvorbu, není už místo pro další tvorbu. Dobrý vid, jasně, ono se to musí. A když se na to nahrát video, přeminout opět, smazat video, upravit, nahrát video. Jo, a ono se to ještě musí takhle nahrát. No vidíte, to je i něco nového pro mě. Nahrát video, tak to všechno nahrajeme. Nahrát video. Já normálně, vidíte, tohle je novinka i pro mě. To jsem třeba nevěděla ani já. Tím pádem to mají fakt jako propracovaný. Si můžete fakt stát tím youtuberem. Šup, jdem tam sdílet všechny videa a zkusíme natočit i sami vlastní. Nahrát video. Zobrazit, nahrát video. Zobrazit inventář, nahrát video. Všechno nahrajeme. Maket se jasně přišla ze školy, tak udělat. Tyhle to taky smrdí. Lidi, co děláte, že smrdíte? Už máme všechny videa nahrané? Nemáme ještě tady. Nahrát video. A zkusíme natočit video, zábavný vlog. To by možná šlo. To by možná šlo. S Markéta furt pracuje. Furt se učí, nevadí, kdybychom ji mohli až použít, osprchovat se. A mohli bychom jít i s Muffinem ven hezky. Oh, Market nám přišla z práce, úplně utáhaná, chudinka. Tak jí dáme chvilku, aby se šla vyspat. Chudinka. Ahoj, můžu stavit? Jasný, můžeš se stavit. Václav se jde pohrát s prachama. Aha, on se jde vyspat do prachu. Božka, tak to si musím vyfotit. To je top. Market si šla vyspinkat, běž se vychrápat. Ono není ani 9 a všichni mi šli spát, tak to ne jako lidi. Ten chrápe v tom. Bože, tak dáme na záchod, osprchovat se, za chvilku se nám udělá jídlo, takže Market spí se ségrou. Markát vstávat, teda Václavko vstávat. Mamka dělá jídlo. Půjdeme na jídlo. Teda pokud ho ještě uvaří dneska. Nějaký to trvá. Ha, konečně. Tak dáme svolat rodinu. Počkejte si. Svolat k jídlu, super. A tohle tady taky vstává, taky jde na záchod. Teda nejdřív ho musíme nahradit, použít a vzít si porci. A proč si nešla tohleto vzít porci, chápete to? Ne, ta si bude hezky chrápat, než aby se najedla. Až pak budeš spinkat, sem spinkat a spinkat, ségra sem bude chrápat. Tahle ta se pobavit se svým přítelem, probírat oblečení, že jo, třeba. A mohli bychom třeba podělit se o novinu, že jo, že jsme těhotní. Protože jsem to ještě neřekla. A babička má taky radost z toho. To je tak hezké. Nesvám. Jak to, proč je nesvám? Aha, ranní nevolnost. Vždyť je večer. Sakra, vždyť je večer. Bože.
Mamko, tak budeš chrápat. Šikulka. Pozvat k přespání třeba. Dáme. Dát klíče od bytu, klidně. A dáme, že jsme ho mohli požádat o ruku. Jestli jsem to ještě neudělala, myslím, že. Požádat o ruku. To jsme mohli. Přespat, to zní super. Jsme hraví. Přítel velmi zamilovaní. Šmara furt jí, bože. Ženo, šup. Ho, už má pupek. Lidi, už má pupek. Takový je rastomilej. Market. Právě žádá si Mika Theodor ruku. Co? On ji odmítl? Cože? No tak to jsi mě chlapče nasral. Jo, víš co? Nejseš pro ní dost dobrý tím pádem. Velmi v rozpacích. Nedivím se. Jak jako, já se mu omlouvat nebudu. Požádat o odchod, to už tady nespíš, chlapče. Jdem spát, jsem naštvaná. Mafin je se špinavej, probudil mě, takže všichni jsou vzhůru. A jdem ho vykoupat a pak jdem chrápat. A jako naštval mě ten kluk, ten upír, že mě odmít. Jednou se mi povedlo, že mě slečna odmítla u oltáře, nebo chlapec, slečna myslím, že, a umřel mi ten cimík, takže doufám, to riskovat prostě nebudu. O lidi, právě se mi i tady objevil koloušek, takže s ním asi chvilku pohraju. A myslím si, že bych tady asi to ukončila, protože... Cože tam bylo? Dát co? Dát přednášku o štěkání, chovat se hezky k... Bože, já jsem tam viděla něco seštěné tam. Myslím si, že to ukončím. A naštval mě ten upír. A takže asi budu samoživotelka. Prostě nebudu mít chlapa asi. Nebo moje dcera nebude mít chlapa. No to vyřešíme. Vyřeším to za kamerou, to protože mě to fakt naštvalo. A uvidím se u dalšího videa a mějte se krásně a ahoj!